Dnes vám představíme jednu z nejvíc trendy aplikací tohoto roku, Locket. Je to aplikace, která vám umožňuje sdílet fotografie přímo na domovskou stránku vašeho iPhoneu. Zcela nový způsob, jak udržovat spojení s přáteli a s rodinou pomocí aktuálních a autentických fotek. Osobní spojení. Máte zde možnost sdílet fotografie a videa s přáteli nebo rodinou. Tyto příspěvky se zobrazují na jejich domovské stránce, díky čemuž můžete být v denním kontaktu v aktuálním čase. Jednoduché používání. Rozhraní aplikace je přehledné a snadno se používá. Stačí vyfotit nebo natočit video a ihned ho sdílet se svými blízkými. Sdílení a bezpečnost. Fotografie a videa jsou šifrovaná a sdílená pouze s lidmi, které si vyberete. Vaše soukromí je tak dobře chráněno. Příspěvky se aktualizují v reálném čase, takže vždy víte, co se děje v životech vašich blízkých, aniž byste museli otevírat aplikaci. Locket je inovativní způsob, jak zůstat v kontaktu a sdílet momenty ze svého života s lidmi, na kterých vám záleží. Pokud ještě nemáte tuto aplikaci, určitě ji vyzkoušejte a dejte nám vědět do komentářů, jak jste s nimi spokojeni. A pro další tipy na zajímavé akce sledujte náš profil.